Změnění mety v posledním updateu vám nesmí uniknout. Giveaway je na konci videa. V posledním velkém updateu jsme se dočkali velkých ekonomických změn. Celý update jsem probral v tomto videu. Hnedka začneme s odměnou pro téčka za bombu, která byla zneškodněna. Snížení této odměny o 200 nemusí vypadat tak závažně, ale má to celkem velký dopad na ekonomiku téček do druhého kola. Nově tedy uvidíme AKčko právě v druhém kole po prohře velmi zřídka. Vypadají tvoje skiny takhle? Tak s kódem trybbe vyzkouší stránku CSGO.net, kde můžeš otevřít hromady bedníček s pěknými skiny. Pokud ti padnuté skiny nebudou vyhovovat, můžeš je vylepšit, anebo je dát do trade-upu. Při depozitu využij jedinečný kód trybbe. Nejenže dostaneš 30% depozitu navíc, zároveň mě tak podpoříš. Můžeš si taky zabedlit s kamarády a třeba budeš o krok blíž k tvému vysněnému karambitu. Máš tedy giveaway a nezapomeň, že je to pouze 18+. Odkaz máš v popisku. Teď se podíváme k CTčkům na jejich změny, a to rework Incendiary granátu a zlevnění M4A4. Když se podíváme na statistiky hratelnosti M4 z majoru v Kodani, tak vidíme, že M4A4 byla 6x méně hraná než M4A1-S. Zlevnění A4 nemusí vypadat jako velká změna, ale sám uvažuju, že teď budu preferovat A4 než A1. Za 100 získáte lepší fire rate, větší zásobník a menší damage falloff, neboli lepší účinnost na dálku. Sice přijdete o tlumič a jednodušší spray, ale výhody aktuálně převyšují nevýhody. Obzvlášť teď v CS2, kdy dokážete přes smog poznat, z jaké pozice na vás někdo střílí i s A1. Další změnou u CTček je Incendiary granát. Ten dostal značný nerv, ale napadla mě situace, kdy se nový Incendiary granát dá dobře využít. Ta situace jsou dualky v prvním kole, přesněji pistole za 300 a k tomu molotov. Toto dřív nebylo možné, tak uvidíme, jak to dokáží profíci uplatnit. Co se taky bude dělat, je vyměňování incendiary za molotov, protože molotov je teďka, řekl bych, tak dvakrát silnější. Co Valve nezměnili, ale podle mě určitě měli, je MP9. Ta zbraň je na svou cenu neskutečná a Valve by mělo přemýšlet, jak ji nerfnout. Buď už cenově, nebo zhoršit nějaké její staty. Myslíte si, že je MP9 moc silná? Pokud mi to napíšete dolů do komentářů, tak se zapojíte do měsíční giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Ksafonovi za členství Force, vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.